Nějaké ty věci dokonce se všimnul, že jsi i na Facebooku po dlouhé době jsi příspěvky dal pouze pro přátele, což znamená, některý. Že jsem Danův přítel na Facebooku, některý. Takže reaguješ i na tohle a vnímáš třeba zpětně, že bys to udělal dřív? To není, ta evoluce je úplně jiná, že jo? Oni s tím začali sami, když my jsme vůbec nic neříkali, já jsem nikdy na Twitteru nic nepsal, tak prostě vytáhli ha, nejsou tam. Jasně, černoši. A teď prostě my jsme jako chvíli dělali, že teda jako to, ono to přejde, nebudeme to radši nějak jako hrotit. A on to jako nepřešlo. A teďka jako prostě, tak jsme jako teda řekli, no tak jako prostě to tak není, jako jste mimo, prostě jako sorry, ale fakt jako ne. A oni to začali hrotit ještě víc, jo, ve skutečnosti. No tak to už jako bylo takový, jako že OK, tak jako, když je válka, tak je válka, jako v zásadě. Jako prostě, jako tak už to napsali, tak jako vlastně už to jako, to, jako, no tak už to napsali, tak to napsali, tak mi napíšem taky něco, prostě teď už jako, to je jedno. A no a teďka prostě začaly úplně jako absurdní věci, jako že mě prostě začaly, aby to teda jako ještě opepřili, teda jako, aby jako, že nestačí jako samotný ten fakt, tak začali samozřejmě hledat jakoukoliv špínu, takže jako třeba mě někdo prolej, jsem ani nevěděl, že na YouTube je vidět, na který videa se koukáš, když si to nezakážeš. Tak mi někdo prolejzal videa, na který se koukám. Což teda je 90% nějaký prdící miminka ve vaně, protože se na to koukají děti. A to jsi monstrum jako, doslova teda. Potom ale. Jako nějaký zprávy, jako koukám záznamy. A pak teda tam, a bacha, jo, měl jsem tam konspirační teorie o pyramidách. Jo. Předpokládám a teď jako normálně to do nějakého článku napsali, že jsem prostě jako tinfoil head, prostě konspiraci něco, protože jsem se díval na to, že Ancient Aliens možná postavili prostě Chufou pyramidu. Já jsem říkal, prostě já jsem hrál Assassin's Creed, tak jsem si koukal nějaký dokumenty o pyramidách. YouTube ti tam samozřejmě začne házet tohleto a některý to jsou docela prdel, protože tam fakt jako vidíš, že v pyramidě je nějaký tunel, který tam opravdu je a nikdo neví, co to je. A v těchto konspiračních videích toho řeknou o tom zase nejvíc. A navíc by to byla super hra, by the way, tady jak pyramidy stavějí ve Třelci, že jo. No a prostě, no a tak no, to je prostě a teď jako teď, takže teď jsem se dozvěděl v recenze, že hedvábná stezka vedla přes Olomouc do Prahy z Číny. Ano. A ty černoši z Afriky po ní chodili do Prahy obchodovat. No to se řešilo fakt hodně, ale zase nemůžeš říct, že by se ti lidi nezastali, že docela jako no, rychle se tam objevily jako argumenty v tom smyslu, že prostě je to hloupost. Většinou to je, že jako 80-90% těch lidí, co to komentuje, prostě jako jim teda jasně dá najevo, že jsou úplně mimo. No. A to je prostě to je fakt jako postfaktická doba. No. Dneska jsem se dozvěděl, že Velká Morava se jmenuje podle Maorů. To sedí. Morava. Takže jako jsem lhal, když jsem říkal, že teda Maoři tady fakt u nás nebyli, tak jsem lhal, protože byli na Velký Moravě Maoři. Přesto ta kontroverze kolem toho, že v té hře nejsou černoši, ač to tady asi hráči v České republice chápou a myslím, že stojí na jakoby straně té hry, tak nebyl by třeba lepší, nebo jestli to takhle vidíš zpětně, místo toho, že jim prostě řekneš, že jsou všichni kreténi, protože nevědějí, že tady černoši nebyli. Třeba udělat já nevím, nějaký vtipný video, prostě proč nejsou jako, černoši nebo něco takového. Ale to takovýho, právě tak aby... jako nebylo vůbec. Ne? My prostě, někdo se na to zeptal. My jsme jim slušně odpověděli, ne, bohužel ne, protože tady v té době nežili. A nikdo jako nic zlého netuše prostě. Najednou prostě článek, aha, rasismus. A my jsme byli jako, cože je? Ale ono to nezůstalo jakoby jenom u toho, že ty ses do jistý míry stal nějakým hromosvodem, tak jak jsi říkal, že prostě ti začali prohrabávat tu historii, že oni hledají i nějaký další věci a prostě snaží se teda jakoby najít nějaký ultrapravicový konotace v tom, co ty jakoby říkáš nebo píšeš, jako čím si to teda zdůvodňuješ, že prostě jako to je nějaký spouštěč ty černoši na začátku, ne, nebo... prostě lidi dneska mají, tak to vidíte, jak to je polarizovaný, že jo? Trump, Clintonová, Zeman, Drahoš, prostě. Všichni házejí úplný psycho a neštítí se vůbec ničeho, aby prostě tu druhou stranu jako prostě úplně mají rudo před očima a kdokoliv řekne cokoliv jiného, než oni chtějí slyšet, tak ho prostě nenávidějí bytostně prostě a snaží se ho zničit. Jako přešlo to z roviny, jakože tak se s tebou budu bavit a nesouhlasím s tebou, což jako prostě já možná občas někoho pošlu někam, ale jako v zásadě sedím v kanceláři s 10 lidma, každý má úplně jiný názory a 90% z nich se mnou ve většině věcí nesouhlasí a normálně tam spolu prostě 5 let sedíme a pracujeme a prostě některý lidi prostě jako a prostě jdou přes mrtvoly a to je prostě úplně absurdní, že jo, jako... Myslíš, že to té hře může v prodejích nebo v publicitě uškodit, jako, nebo jsou to bylo podle by zajímavý, tebe jako drobnosti? Bylo by zajímavý prostě jako nějakým způsobem zjistit, jestli vlastně
Protože spousta lidí se říká, když, jakmile jsem se o tomhle dozvěděl, běžel jsem si koupit dvě kopie. Je to pravda, no. Jo, prostě, a spousta lidí říká, kdyby nebylo tohohle škandálu, tak se o tom vůbec nedozvím. Takže to a i ty stránky jsou strašně pokrytecký, protože oni napíšou článek, že jsme úplně hrozný. A pak napíšou druhý den další tři, jak je ta hra skvělá, ale od někoho jiného. A jako tak vlastně, že to neřeknou, že je skvělá, ale píšou, jak se to jako hraje a vlastně to čteš a říkáš tomu člověku, co to psal, se to zjevně strašně líbí. Mm. Ale prostě recenzi nenapsali. Mm. Mě docela zaujalo nějaký tweet, nevím, kdo to psal včera, který byl víceméně o tom, že některým těm redakcím tenhle ten názor, světonázor, můžeš aspoň jako věřit, jako dejme tomu, když je to Kotaku, nebo byla tam zmíněná ta stránka herní advice, a z druhé strany, že právě ten případ toho britského Eurogameru s tím bitím na poplach, s těma absentujícíma černochama byl trochu zvláštní, když se člověk podíval na to, jak ta redakce funguje, jak je složená, takže zase jako to vypadalo, že se to vzalo trošku jako vodnikuť, jako ta samotná jako teze prostě, proč je to takový problém. A nejlepší je, jako ve zkušenosti, jako nejhorší je to, že můžeš říkat úplně cokoliv, a je to úplně jedno. Mě prostě nějaká ženská řekla, tady v té knižce je důkaz, že lžeš. Já jsem tu knižku odevřel, přečet, a tam bylo důkaz toho, že mám pravdu. A jako vůbec nikdo si vlastně ten důkaz už nepřečte, to je prostě, jako už jsem zažil to, že někdo dal někde video, na kterým je vidět, jak někdo něco dělá, ten člověk to dal jako důkaz toho, že to ten člověk nedělá, a všichni tam psali, no to je hrozný. Hmm. A ty prostě říkáš, ty lidi koukají, no oni na to asi ani nekoukají, ale prostě tady máš před sebou jako pohyblivý důkaz toho, že někdo má modrý kalhoty, a někdo, kdo tvrdí, že má zelený, to jsem dal jako důkaz, že má zelený. Prostě úplně, nevím, nerozumím, jako je to fakt smutný a docela trošku jako děsivý, protože to opravdu, tak jako, to jako nezmizí, že? To prostě se bude spíš jako dál prohlubovat tohleto a prostě. Existuje na to nějaký řešení v tuhle chvíli? Vidíš nějaký? Nevím. Přestat to řešit, nekomentovat to, nechat to projít? Fakt nevím, mě už to jako, teďka už mě to jako fakt jako unavuje, teda se přiznám.